Výborně. Tak, vážená paní místopředsedkyně, drazí kolegové, kolegyně, kolegové, no, já to zestručním jenom v zásadě, kromě úvodních pár vět, na pozměňovací návrh, který je nahrán v systému, od tohoto druhé čtení je. Samozřejmě předtím, před závorkou, to na návěstí je, že tady stále ve vzduchu jsou neodpovězené otázky, nejsou tady odpovědi na naše položené otázky, které se točí furt dokola. Proč celý zákon platí od 1.1. a jenom ta výseč týkající se korespondenčních voleb je od 1.1.2025 a zbytek od 1.1.2026. Proč jde o poslanecký návrh a nejde o klasický vládní návrh, zvlášť když jste dopředu věděli, že to je tak citlivá věc. Vy víte, že sem posíláte citlivou věc, tak to máte mít o to více posichrované, že to je vládní návrh, projde připomínkovými místy, tím vy se jakoby obrníte dopředu na tu kritiku, protože už to vlastně zažijete od těch připomínkových míst, projde to přes legislativní radu vlády a tak dále. A tím jakoby utlumíte potenciální kritiku ze strany opozice. A vy prostě jdete do toho rizika, dáte to tady jako poslanecký návrh čistě proto, aby se to časově stíhalo. Stejně tak moc nerozumím tomu, proč permanentně jako koalici řešíte věci, které nejsou problematické. Tak my ve věcech, ve kterých jsme na chvostu Evropy, Evropské unie, tak ty vás nechají v klidu, jako jsou třeba ceny elektřiny. My jsme byli loni čtvrtý největší vývozci, přitom jí máme nejdražší, při přepočtu na kupní sílu, a to vás nechává v klidu, to je jako pohoda. Migrační pakt taky v pohodě. To vás nechává v klidu. Sice jste se s tím tady na začátku chlubili, poté se zdržíte a vaši vlastní europoslanci jsou proti, ale vlastně teďka je to úplně jako dokonalý nebo dobrý dokument a chválíte jej, nebo někteří teda vládní politici. Naproti tomu věci, které u nás fungují, a jedna z nich je, že po revoluci se tady nestalo, že by někdo zpochybnil výsledky voleb. To je tady potřeba znovu připomenout. Jestli něco u nás funguje, tak bezproblémové předávání moci. Ať už na úrovni, nevím, prezidenta, prezidentských voleb, tak poslanecké sněmovny, parlamentu, vlády. To je jedna z mála věcí, která funguje. Rychle se sčítají výsledky. Nikdo ty výsledky nespochybňuje, až na nějaké detaily. A vy, věc, která funguje, a jsme za to rádi, a je jedno, jestli jsme teďka v koalici nebo v opozici, tak vy sem dáte nějaký jakoby moment, který potenciálně hrozí, že k tímto zpochybněním začne jako docházet. Já tomu fakt nerozumím, proč vy věci, které fungují, řešíte, a věci, které nefungují a řešit byste měli, tak ty necháváte být. Ještě jedna poznámka k tajnosti voleb. On tady na to, mám pocit, odpovídal i ministr Šalamoun, který teďka někam zmizel. Ono to má dvě roviny. Tajnost volby před státem, to je to, co vy furt říkáte, že to je v jedné zalepené obálce, někdo to vytáhne, hodí to do urny, jo, nestotožní to jakoby s tím dotyčným člověkem, takže ty úředníci na velvyslanectví nebudou vědět, kdo pro koho volil. Ale pak je tajnost volby z pohledu jakoby okolí, z pohledu toho osobního prostoru. A minimálně já, předpokládám i, že moji kolegové kritizují, že tady je ohrožena ta tajnost volby z tohoto úhlu pohledu. Protože ta tajnost volby je dána opravdu jenom tím, že ať vám tady můžu říct a slíbit, že budu volit kohokoliv, tak za tou plentou udělám takové změny, že už se nikdo nikdy nedozví, koho jsem ve skutečnosti volil. A v tom je ta tajnost. Tam já hodím cokoliv do té obálky, obálku hodím do urny, tam se to zamíchá, nikdo už to se mnou nespojí a člověk svobodně pak si zase může říct, že
volil někoho jiného. V tom je právě ta svoboda. V době, kdy se tady evidentně vyvíjí tlak, nátlak na určité skupiny obyvatel, aby toho nevolili a toho volili, protože ten je trendy, to je in, a toho nevolte. A podívejte se, to není jenom o občanech, to je i o umělcích. Vždycky, ty umělci, když podporují toho správného kandidáta prezidentského, tak je to super, a když toho špatného, tak s ním přestanou ty ostatní natáčet. Podívejte se, co se stalo na Slovensku, to není jenom česká doména. Ti umělci, kteří podporovali Pellegriniho, tak najednou se dostali na blacklist, odchází od nich sponzoři a podobně. To znamená, že ten společenský tlak na správnou volbu a špatnou volbu tady evidentně je. Já prostě nevěřím, že všech 108 koaličních poslanců to nevidí, že to takhle je. To, že vám to teďka zrovna aktuálně vyhovuje, přece neznamená, že to je správně. A to, co my říkáme, že ta tajnost volby je ohrožena, že ten společenský tlak je vytvářen, že v momentě, kdy vy to vyplníte doma před celou rodinou, tak je tam ten společenský tlak. A už tady kolegové o tom hovořili. To je to přemluv bábu, dědu a tak dále. To už pak nebude opravdu zapotřebí. Ty případy, kdy se tady před minulými parlamentními volbami neukážu ti vnučku, vnuka, když budeš volit ano, to tady přece bylo. A vy byste jako správní demokraty měli být první, co byste proti tomu měli protestovat. Ale vám to vyhovuje. V momentě, kdy dochází k týhletý rodinný volbě, kolektivní volbě v nějakém prostředí, tak to prostě ta tajnost je ohrožena. Ne z pohledu státu, že ten stát vidí, koho volíte, ale z pohledu toho tlaku okolí. Tak tolik na tu tajnost. Jinak ten zbytek těch politických věcí, na které skutečně jste mi doteďka neodpověděli, všechny ty věci týkající se i to, jak to funguje v jiných zemích, když to tak rádi srovnáváte, jestli jste chodili na ty semináře, tak víte, že ve většině těch zemí to nastupovalo postupně, byly nějaké testovní volby. Nikde, já jsem teda nezaznamenal, nechci se mýlit, nikde nebyla první korespondenční volba ta nejdůležitější, a to volby do poslanecké sněmovny. Jo. Takže prostě, když už teda to srovnáváte s tím zahraničím, tak to aspoň udělejte dobře. Ale já bych se vrátil k tomu pozměňovacímu návrhu, který jsme předložili Jana Mračková, Vildumetzová, Renata Oulehlová a já, který řeší, když už jste teda tady otevřeli tu tématiku komfortu a toho, aby ti lidé se cítili dobře u těch voleb, tak řeší lepší přístupnost voleb pro osoby se zdravotním postižením, zejména pro zrakově postižené, pro osoby nevidomé. A to tím, aby povinnou náležitostí toho hlasovacího lístku byl grafický kód, QR kód takzvaný, který by po načtení přes mobilní zařízení nějakou čtečkou by umožnil tomu člověku se vlastně samostatně v té místnosti pohybovat, rozhodovat a mít 100% jistotu, co vkládá ten člověk do obálky. Takže pokud to opravdu myslíte vážně, kolega kývá, že ne, takže to asi možná vážně nemyslíte. Pokud to myslíte vážně, že chcete pomáhat 10 000 lidí, tak tady máte na stole pozměňovací návrh, který by měl usnadnit volbu a osamostatnit volbu pro lidi se zrakovým postižením. Bavíme se tady o počtu lidí, řekněme 50 000 až 80 000 lidí, nechytejte mě za slovo. S využitím nějakých moderních technologií, které předtím nebyly, v této chvíli jsou, takže nemůže být ani reakce na to, že to nebylo, proč bychom zaváděli něco nového a tak dále. Přesně předtím ty možnosti nebyly, teďka jsou. A ukáže se při tom hlasování o pozměňovacích návrzích, a je jich tam celá řada, kolegové se k ním přihlásí, že jestli vám jde o tu podstatu a chcete řešit ty technické věci a v tomto případě chcete pomoct těm několika desítkám tisíc lidí se zrakovým postižením, anebo jenom tady hrajete divadlo a jenom selektivně, výčtově vám jde jenom o ty lidi zahraničí.
A ty lidi, kteří jsou v České republice, tak a mají ten přístup obtížnější, jsou závislí na nějaké další osobě. Docela by mě zajímal názor tady zpravodaje, předsedu klubu KDU, kterého si jinak vážím, jaký je jeho názor za zpravodaje na pozměňovací návrh, který by umožnil samostatně hlasovat pro lidi se zrakovým postižením. To by mě teda fakt zajímalo, protože se obávám, že to dopadne jako s insolvencema. Že vy nebudete řešit obsah těch pozměňovacích návrhů. Vy to prostě vezmete koalice, opozice, to je z opozice, to tam nedáme na shledanou. Jo? Já se budu rád mýlit, omluvím se tady na mikrofon, když to takhle nebude. Ale zatím moje zkušenost je stoprocentní. Stoprocentní. A za dva týdny, až tady budou insolvenční zákon, tak si to tady fakt jako užiju. Protože všechny ty tři pozměňovací návrhy, jak jsem pochopil, tak přes všechny sliby koalice nakonec, protože není na ní shoda všech pěti, to je vaše mantra nová, že se musíte shodnout všech pět a pak proto hlasujete, tak vy to nepodpoříte. Takže mě by jenom zajímalo, jestli opravdu podpoříte, jestli by mohl pan zpravodaj, to je jedna věta, jestli se mu to líbí nebo ne, že když už teda jde o usnadnění voleb, tak jestli podpoříte pozměňovací návrh s grafickým prvkem, který by umožnil a zpřístupnil volby pro zrakově postižené. Teďka tady na mě kolegové ukazují něco na mobilu, nevím, čas, nevím, proč mi ukazujete čas, to si zkoušejte, prosím, na někoho jiného. Jo? Já vám děkuji za pozornost a poprosím možná pana zpravodaje, jestli by aspoň jednou větou, protože jsem se čistě věnoval většinu svého příspěvku k tomu pozměňovacímu návrhu, o tom je druhé čtení, jestli by se k tomu mohl někdo postavit aspoň jednou větou říct, přečteme si to, řekneme si to, jsme pro, jsme proti, principiálně nechceme to řešit. Já děkuju.